Krásný den, tady Jiří Šedek, srdečně vás vítám u dnešní epizody podcastu Ranní rychlovka. Mám dneska pro vás velmi speciální téma a tím je syndrom jednorožce. To je taková velmi prazvláštní nemoc, která se hodně šíří mezi lidmi, kteří se snaží nebo chtějí nebo si přejí mít úspěšné podnikání, ale většinou ještě nezačali vůbec nebo jim to nefunguje. Takže pojďme si říct, co je to syndrom jednorožce. Zdravím vás ještě jednou u podcastu Ranní rychlovka. Jak jsem už naznačil, syndrom jednorožce je velmi závažná podnikatelská choroba. A dneska to, co vám budu říkat, budete trošku s nadsázkou, ale je to něco, co jsem vypozoroval za těch 10 let, co si pohybuji v síťovém marketingu, ale i v klasickém podnikání. Tu nemoc jsem takhle pojmenoval proto, že se velké procento lidí, kteří v minulosti třeba nikde nepodnikali, vždycky byli třeba zaměstnaní nebo dělali něco sami na sebe, domnívá, že aby mohli uspět v podnikání, aby se jim něčem dařilo, aby dosáhli fakt nějakých jako velkých čísel, protože, jak jsem říkal, jsou třeba lidi, co mají živnost, dělají takové to sebe zaměstnání, ale není to úplně o tom, že by už nějakou tu firmu někam vyškálovali, že by to bylo o zaměstnancích a podobně. A oni mají pocit, že aby to bylo velké, musí mít něco naprosto unikátního, nevídaného a naprosto super komplikovaného. Já to vidím často v síťovém marketingu, kde lidé mají podezření, že aby mohli prorazit, že musí mít co nejsložitější, nejneznámější produkt nebo službu, no aby to unikátní, zajímavé dělali pouze oni a díky tomu ta firma rostla. Na jednu stranu s nimi souhlasím, určitě unikátní a exkluzivní produkt je důležitý v podnikání. Nemůže si člověk myslet, že bude dělat to, co ostatní, a ono to bude o to líp fungovat. Co jsem si všiml za těch 10 let, co podnikám? Když se podíváte kolem sebe na ty největší firmy, nejúspěšnější, tak ano, většina z nich má nějakou konkurenční výhodu a dělá něco unikátního. Ale máte při budování podnikání dvě možnosti, jenom dvě. Buď znáte svůj trh, znáte své publikum, znáte své zákazníky a nabídnete jim něco, co oni chtějí. To znamená, chytnete už existující potřebu a uspokojíte ji, nebo vezmete existující problém a vyřešíte ho. A za to vám lidi dají peníze. Dává smysl? A nemůžete jít opačnou strategii, že vymyslíte produkt a pak hledáte pro ten produkt trh. To znamená, něco vymyslíte, něco unikátního, co určitě nikdo ještě nedělá, co neexistuje, a pak řešíte, jestli o to vůbec někdo bude mít zájem a bude to chtít koupit. A tady nastává ta situace, kdy se právě mnoho začínajících podnikatelů nebo rádoby, spíš podnikavců, sekne v téhle fázi, kdy oni zatím nenašli nic unikátního, dokonalého, nic nevymysleli, tak ještě stále čekají, až to přijde. Když se člověk podívá na většinu velkých firem, tak ano, určitě dělají i unikátní věci. Ale třeba to, s čím ten biznis začali a jak vypadá dneska, jsou často úplně dva odlišné obory. Oni chápou, že důležité je začít a že třeba ten geniální miliardový nápad přijde v průběhu. Já vidím, jak často lidi se dají do nějakých biznisů v síťovém marketingu a teď, Jirko, to je úplně neuvěřitelné, to nikdo nedělá. A říkám, OK, a je to dobře, nebo to je špatně? No, to nikdo nezná. Říkám, no, víte co, možná to nikdo nedělá, protože o to není zájem, nebo není to ještě možné efektivně vyrobit, nebo efektivně doručit tomu zákazníku, protože ta cena je buď moc vysoká, na to, kolik ten klient je ochotný zaplatit, anebo o to třeba reálně není zájem. Já jsem tuhle zkušenost získal tu bolestivou cestou, když jsem šel ve 20 do Prahy, no tak nějak v tom věku, a pracovali jsme pro kamarádovou firmu, dali jsme obchodníky s mobilními aplikacemi. Byl tam takový slevový systém do mobilu na technologii NFC, což dneska už se hodně používá, ale v té době to tak úplně nebylo. No my jsme zjistili, že jsme tak trošku předběhli trh. Že jsme nabízeli něco, co sice nikdo nedělá, ale taky to nikoho nezajímalo, nebo ta potřeba ještě nebyla taková a hlavně technologicky na to nebyli lidi ještě vybaveni. My jsme narazili na něco unikátního, ale ještě jsme nebyli na tom trhu dostatečně dlouho, aby se ten trh stihl vytvořit. Protože když člověk dělá něco unikátního a neznámého, tak
musí dělat hodně, řekl bych, Cyrila a Metoděje. Pomáhá těm lidem tu službu, ten produkt objevit, hodně vzdělávat, komunikovat s lidmi a podobně. Takže dost lidí ani nezačne s podnikáním, protože oni si říkají, no ještě nemám tady ten vítězný produkt nebo tady tu unikátní věc. A já vždycky říkám, OK, ale aby člověk dokázal vytvořit takový produkt nebo službu, tak musí mít nějakou hotovost, musí mít nějaké peníze, protože to neuděláte z nuly. Protože OK, když máte produkt, který už trh kupuje, zná ho, je ochotný za něho zaplatit, tak nemusíte nikoho nějak zásadně vzdělávat. Vy prostě na ten trh vstoupíte a jdete dělat biznis. Když to, že máte něco úplně nového, tak musíte ten trh někdy vytvořit a vzdělat. A někdy i velmi ambiciózní projekty, když máte velké množství peněz, můžou umřít. Vemte si ambiciózní plán Ilona Muska, Tesla. O Tesle tvrdilo mnoho automobilek, že nepřežije, že ta firma do pár měsíců zkrachuje. A málem se to vážně stalo. A to měl dost zkušeností v zádech, zkušené lidi, řekl možná i neomezený kapitál ve své podstatě. I přesto to málem umřelo. Takže mě si někdo zeptá, Jirko, s čím mám začít, nebo co mám začít dělat, říkám zpočátku, nic nevymýšlejte. Jděte do trhu, který už existuje, nebo který znáte, a jenom tam najděte potřebu, která třeba se dá uspokojit levněji, efektivněji, rychleji, a hotovo. To vám vytvoří možná první cashflow business, který vám generuje peníze. Který vám generuje peníze, aniž byste do toho museli úplně jako zásadně pumpovat energii. Tady ten cashflow business vám možná pak dá prostor, aby se do budoucna objevilo třeba nové podnikání, nový nějaký záměr, a vy už na něho budete mít peníze a cashflow, protože nejhorší, když máte skvělý nápad a nemáte peníze, aby se to uskutečnilo. Nebo nemáte třeba lidi, kteří s vámi budou spolupracovat, že když člověk začíná úplně v podnikání, tak pro ani obchodní partnery, ani zaměstnance nejste úplně perspektivní, protože oni vám třeba nemusí úplně věřit, že to, co děláte, že to zvládnete. Takže syndrom jednorožce. Když se člověk podívá teď bez emocí na data, na čísla, na žebříčky, když půjdete třeba v rámci síťového marketingu, že samozřejmě to se netýká pouze klasického podnikání, kde lidi často, ano, všechna čest těm inovátorům, vynálezcům, ale když někdo přijde z odvětví, kde už má zkušenosti a dokáže vymyslet produkt, proč ne? Ale pokud je člověk, já říkám takovej everyday people, to znamená běžný smrtelník, který chodí do práce, dělá něco, ani třeba moc nesleduje nějaké trendy, tak těžko asi objeví něco nového takhle jako na počkání. Tak je fajn začít, aby si člověk vytvořil polštář, vytvořil si nějaké první zkušenosti. Protože když člověk má tady tu jednodušší nemoc a 5, 10, 15 let hledá něco, co by mohlo začít, je to, čas se nedá koupit a ten člověk technicky vlastně pročeká 15 let. Že on to ani po těch 15 letech nemusí přijít. Proto moje zkušenost, když někdo řekne, Jirko, já chci začít podnikat, chci si vybrat tuhle životní cestu, říkám, super, tak v první fázi vezmi něco, co už existuje, jenom to děje efektivněji, lépe, nebo děje lepší marketing. Nebo pokud se na to padá sám ze svého pohledu, tak OK, já třeba příklad, ten člověk řekne, já jsem třeba fitnessák a řeším třeba tyhle 4 věci, problémy v rámci fitness. OK, je to něco, co se dá vyřešit, vyrobit a máš tím zkušenost. Aby ten člověk nešel do cizího trhu, ale aby řešil ideálně svůj vlastní problém, protože je dost možné, že pokud vy máte nějakou starost, nějakou potřebu, nějaký problém, že to možná mají i ostatní, protože jsem názoru, že málo kdo z nás je natolik unikátní a specifický, že řeší problémy, které už nikdo jiný neřeší. Většinou věcí, které trápí nás, trápí i mnoho dalších podobných lidí. A možná začít tu dráhu v podnikání tímhle způsobem. Mě k tomuhle videu inspiroval jeden podcast, který jsem poslouchal pár týdnů zpátky, kdy zmiňoval člověk, že na své dráze v podnikání, než vybudoval tu vítěznou firmu, tak po cestě ta firma asi 6x změnila obor podnikání. Začali s něčím, aby vygenerovali nějaké majetky, kontakty, peníze, zkušenosti, a pak jenom viděli, aha, tady je něco zajímavého, vznikajícího. Super, máme lidi, máme zkušenosti, máme peníze, pojďme do toho skočit. Lenou si ten biznis rozšířili, protože nikdo netvrdí, že člověk musí začít s jednou věcí a dělat jí celý život. To znamená, jak tu nemoc léčit. Možná si klidně říct, že člověk nemusí
tu jednu věc, kterou teď objeví a začne dělat, dělat celý život. To přece není vůbec nutné. To, že člověk začne nějaký biznis, aby nazbíral zkušenosti, možná i vydělal nějaké první peníze, proč ne? Možná ani třeba v sítivém marketingu. Nebude ta první společnost, kterou ten člověk začne, jak se říká, to pravé ořechové. Protože někdy třeba člověk do něčeho vstoupí, aby to jenom poznal. To není nic špatného. Ale je lepší začít udělat aspoň něco, než čekat 5, 10, 15 let na to, až přijde ten dokonalý biznis. Až to bude úplně vyladěné, promyšlené všecko. Že ten moment jako nikdy nepřijde. Nebo někdo čeká na ideální podmínky. A až dodělám školu, a až budu mít po zkušební době v zaměstnání, až se vrátím z mateřský, nebo naopak, až budu mít děti, až děti půjdu na základku, a až to, až tamto, a začneme žít v Ažlendu. Až se stane tohle, tak já. Já jsem v Ažlendu žil v jedné části svého života taky. Furt jsem pracoval a říkal jsem si, a až tohle se dokončí, až tohle se stane, tak já tohle, tak já vám to. Takže a furt jsem až. A pak jsem uvědomil takovou zajímavou věc, že jako nikdy není všechno hotové, furt se něco děje. A pokud se člověk nenaučí v tom dešti tancovat a umět si občas vypnout mobil a říct OK, nechám svět hořet, prostě ty věci počkají, tak ten život může velmi rychle takhle jako doslova protéct mezi prsty. Když člověk chce začít, i třeba v sítivém marketingu, dost lidí je takových jako paralyzovaných, no já ještě nemůžu začít, já ještě všechno nevím. Budu o tom mluvit v dalším videu, jak si vybalancovat právě to, kdy se vzdělávám, kdy získám nové informace a kdy jdu do akce. Aby člověk vyléčil tu nemoc z jednorožce, nebo jednorožčí syndrom, tak je fajn si dát za prvé. Nikdy nebude ideální situace. Druhá věc, možná člověk po té podnikatelské dráze několikrát změní směr, nebo změní nějakou vizi, změní specifikaci toho, co přesně chce dělat. Je to úplně normální. Důležité je začít a udržet se v tom. Protože každý, jak říkám, chce často dělat nějaké ty nejunikátnější produkty, nejdokonalejší. Kdybych to přirovnal třeba na auta. Jasně, že Mercedes má S-ko, GLS-ko, GT řadu, určitě jsou to ty nejlepší, nejdokonalejší auta, které vyrábí. Ale musí možná dělat i dodávky, musí dělat možná i Ačka, musí dělat možná i Cčka, aby měl ten koncern dostatečné cash flow a kapacity, aby mohl dělat i ty nejdokonalejší věci. Protože já to řeším často s lidmi, kteří třeba začínají v sítě marketingu a teď oni hledají tu nejdokonalejší firmu s tím nejdokonalejšími produkty. A pak ale zjistí, že třeba je to sice dokonalý a kvalitní, ale stojí to tolik, že ani oni sami to nemůžou koupit. Takže ano, je to úžasné, je to zajímavé, je to jednorožec, určitě to je nejdokonalejší produkt, ale nikdo o to nemá třeba v tom trhu zájem. A dost velmi zajímavých firem umřelo hlady. To zní možná zvláštně, ale reálně umřelo hlady kvůli tomu, že měli sice nějakou prémiovou řadu, úžasný produkt, ale ne dost takových těch vyplňovačů toho košíku, aby ta firma reálně vyrostla na objemu. Nebo ano, ten trh je třeba moc malý na to, aby utáhl takovýhle biznis. Jsou třeba firmy, které jsou zajímavé na globální úrovni, když se dostanete třeba do dalších trhů. Já jsem teď byl v neděli s kolegou v Praze ze Švédska, který ze Stockholmu přiletěl, a když jsme se bavili o tom, jak on buduje tým, protože vlastně on je v hloubce mé struktury, která pak šla už právě do Skandinávie. A já jsem se s ním viděl poprvé v životě, se George. A když jsme se bavili o tom, jak se trh chová ve Švédsku, a to se bavíme pouze o parfémech, o kosmetice, o takovýchhle jednoduchých produktech, tak vnímání toho trhu je jiné. Už v takové zásadní věci, už tím, že samozřejmě tam jiná kupní síla, ale třeba i jiné preference toho zákazníka. Třeba u nich se prodávají parfémy nebo kompozice, které u nás jako skoro ne. A naopak, jo. Takže i zajímavé třeba vidět, jak v tom jednotlivém trhu jsou úplně jiné preference toho trhu. Proto třeba jsou biznesy, které v rámci třeba sítivého marketingu v té zemi fungují velmi dobře díky jejich vnímání témat zdraví, krása. No, že každá ta země, každý ten region může mít trošku jiné preference. Ano, to jako může připadat, že taková jako maličkost, jestli se prodává tam toho či tam toho míň,
Ale když to nevíte, může vám to v biznise udělat zásadní rozdíly. My jsme to třeba řešili i v rámci třeba online prezentace, nebo tom, jak ten biznis celkově prezentovat, protože v každé zemi, v každém regionu jsou tady trošku jiné úhly pohledu na podnikání, jak se třeba historicky ta země vyvíjela, tak třeba jaké myšlenky tam fungují na ty lidi velmi dobře a naopak čím lepší se vyhnout. Takže můžete mít, ano, unicorn business, úžasný, výjimečný, nevídaný, ale třeba jste ve špatné zemi s tím biznisem. Jsou některé firmy, i vám se třeba českého trhu, teď nemyslím jako síťového charakteru, jako síťové marketingové firmy, ale možná klasické biznisy, které na českém trhu se trápí. Nejde jim to. Pak najednou dostali možnost vstoupit třeba na americký trh nebo do Německa a ta firma prostě vyletěla jak raketa. Protože ten trh je jiný, už je třeba v některých věcech napřed, nebo je ochotný za některé věci dát víc peněz než třeba český zákazník. Takže se srovnat s tím, že třeba zpočátku člověk nezačne s tím nejdokonalejším produktem, co na trhu, ale začne aspoň s něčím, aby vystartoval, aby vyšel z té startovní čáry, protože když by člověk jenom bral, že získá zkušenosti, tak někdy tohle bohatě stačí, protože když se třeba podívám na historii týmu, do kterého já spadám, Sandstripe, což je tým, který vede Sandro Cazzato a oni mají po 4 letech 150 000 partnerů. Nějakých kolik? 50 zemích zhruba. A hlavní trhy jsou západní Evropa, to má Česko, Německo, Rakousko, má region Dach, německy mluvící země, Francie, Itálie a teď začínáme i Česko, Slovensko, Polsko. No a úplně otevřeně dělají roční obrat s tím týmem, nemyslím celá firma, jenom tým Sandra, 12 miliard korun ročního obratu. To už je nějaká kačka. Po 4 letech si myslím, že to je velmi zajímavé, ale co dělají produkty? Nic unikátního, žádný jednorožec. Spotřební produkty vyrábené v Itálii, velmi fajn poměr, cena, kvalita, design, čistota těch produktů. A ten trh se na to tak rychle zvykl, že se to šířilo rychleji, než mnoho třeba jiných firm, které mají možná unikátnější produkty, ale také třeba o dost dražší. To znamená, nebyl tam žádný jednorožec. Bylo to čistě o tom, že s tímhle produktem jsme trefili trh, který je hladový, je za tuhle cenu, kvalitu, čistotu ochotný ty věci kupovat. A díky tomu se třeba za 4 roky podařilo vybudovat větší sítě, než některým firmám za celou historii. To jsou třeba trhu 10, 20, 30 let. A někdy to, že člověk je ten jednorožec, není čistě o tom výrobku, ale třeba o tom, OK, mám nějaký produkt, mám nějaký systém práce. Firma má nějaký styl komunikace s těmi zákazníky a partnery. A ta kombinace toho všeho vytvoří tu unikátnost. To znamená, business jednorožec neznamená, že si člověk z toho mixu, když vezmu v síťovém marketingu, tak tím mixem myslím produkt, kompenzační plán, systém práce v té upline linii, majitele firmy, zázemí a načasování. Těchle 5 věcí, ano, člověk často má tendenci izolovat jednu z těch věcí. Tahle firma má úžasný systém odměňování. Okay. No tahle firma zase má úžasný produkt, no, tamta firma má úžasné tamto. A oni z těch 5 věcí vezmou jednu, tím odkazuju i na video, jak nastoupit na správnou loď. A pak se diví, že z 5 věcí, které musí být v takové rovnováze, vyberou jednu a ten biznis nefunguje. Ale právě ta unikátnost může být v té kombinaci. Že ten biznis je well balanced, to znamená, že je v dobré rovnováze všech těch atributů. Já jsem viděl i biznisy, které mají skvělý produkt. Kvalita, čistota, filozofie skvělá. Ale bohužel třeba cena je hodně šílená, protože třeba ta firma používá technologie nebo úpravy těch produktů, které třeba trh neřeší, že mu to třeba je úplně jedno. Nebo třeba majitelé byli trošku crazy a co chvilku měnili podmínky, pravidla hry a podobně. Takže ano, výrobek skvělý, ale ten biznis byl neudržitelný, protože neměl stabilní prostředí. Je velký rozdíl, jestli stavíte biznis v situaci, kdy firma je stabilizovaná, majitelé ví, kam
jdou, co dělají a vy se na ně můžete spolehnout. Nebo je jiná situace, když máte naopak majitele, kteří co měsíc mají jinou vizi, na tom se pro něco jiného. A to je pak také dost jako na palici, jak se říká. OK? Takže tohle je nemoc jednorožce. Jednorožčí syndrom a jak říkám, trpí tím velké procento lidí, ale převážně těch, kteří zaprvé si svoji nečinnost omlouvají tím, že ještě nenašli ten unikátní nápad, že ještě nemají to dokonalé podnikání, ještě nemají ten milionový nápad. Také ti, kteří si třeba nevěří a myslí si, že když budou mít v rukách dokonalou myšlenku, že jim nikdo nemůže říct ne a že vlastně ani nemusí být tak moc pracovití a schopní, že když budou mít dokonalý biznis, že to půjde tak nějak samo. Což dneska už všichni víme, že takhle to úplně nefunguje. Tip z dnešního videa. Až příště se vám objeví symptomy jednorožčího syndromu, tak si vzpomeňte na Šetka, co říkal v tomhle videu, že neustále se něco bude dít. Nikdy nebude nic dokonalého a hlavně ani nejdokonalejší produkt nebo nápad vám nezaručí úspěch v podnikání, pokud nemáte vyrovnaný celý ten projekt, to znamená nejenom produkt, ale celkově tu mozaiku, to znamená strategii, kompenzační plán, systém práce, načasování a podobně. A poslední, když jsme u toho načasování, tak dobré načasování nikdy nepřijde. Já se tak ohlednu svým životem, tak vždycky ty nejlepší věci přicházejí do mého života v momentu, kdy se to absolutně nehodilo. Tak jo, díky za pozornost a uvidíme se u dalšího videa.